Mám tady dneska takovou specialitu krátkou, a to, že tady na Užovce jsem teďkon v sobotu předevčírem měnil komplet spojkovou hydrauliku, protože vytekla na podzim. Vyměnil jsem tady hlavní válec, pomocný válec a při první jízdě jsem odpálil 4kový kvalt. Teď to jenom názorně ukážu. Takže jednička zabírá, dvojka zabírá, trojka zabírá a čtyřka vleze. Se zmáčkou spojkou. Se rozeplou spojkou. Pokud to zkusím bez spojky, ji tam dát, zjevně zpomaluje motor. Synchron se snaží něco dělat, ale kvalt tam není, kvalt zmizel, což je strašně zajímavý, protože si jako úplně nedovedu vybavit, čím to může být. V těchto autech je všude tak tučný, tak silný, ozubení, drážkování, všechno takovýhle. Tyhle auta odjeli takových desítek, stovek tisíc kilometrů na rally a nikdy se nikomu něco takového nepovedlo. Prostě buď to se to rozletí úplně celý a máte z toho granát z převodovky, anebo prostě je to v pořádku a tady to není v pořádku. Tady zmizel jenom jeden kvalt, ani to nezní jako drtička na štěrk, jenom to prostě šumí. Takže na to jsem zvědavej, co z toho bude. Čau.